Dobrý večer, vážení diváci. Je úterý krátce po 8. hodině, takže na Barrandově je politika. A já jsem si dnes pozval exkluzivního hosta, paní doktorku Alenu Schillerovou. Dobrý večer, paní doktorko. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Já jsem vám měl říct si paní předsedkyně, protože jste předsedkyně poslaneckého klubu, místo předsedkyně hnutí ANO, bývá ministryně financí. Já mám k těm financím takovou aktuální otázku. Já jsem dneska ráno viděl, že v České národní bance zasahuje, nebo je tam vojenská policie. Jo. Před vchodem České národní banky stojí vojenští policisté a další vojenští policisté šli dovnitř. Jo. Nevíte, co tam šli dělat? To vůbec netuším a dokonce tu informaci slyším od vás teď poprvé. Já jsem dnes přejížděla sem z Brna do Prahy, takže jsem nesledovala moc dění, takže fakt netuším a věřím, že se to brzy dovíme. Tak určitě, tak mě to jenom jako zajímalo, je to samozřejmě blízko financím. Tak to. Tak pojďme k aktualitám, respektive ke stavu. Víte, co mě vrtá hlavou? Vy jste byli kritizováni za to, že zemi vedete k finančnímu rozvratu nebo do dluhové pasti, jak se to veme. Prostě ty deficitní rozpočty, které jako bobtnaly za vaší vlády, kdy vy jste byla ministryně financí, vedly k zadlužování státu a kdo ví, kam se řítíme. Pravda je taková, že ty mezinárodní ratingové agentury, které ohodnocují to hospodaření státu, tak naše hodnocení nějak jako nezhoršovaly. To na to bylo takový, ano, tehdejší opozice vládní, vy jste byli ve vládě a tehdejší opozice bubnovali na poplach, že se to zhoršuje, ale ratingové agentury byly v klidu. Teď se to otočilo. Vy bubnujete na poplach a vláda je celkem v klidu a ty ratingové agentury se chovají úplně stejně. Takže to vypadá, že to hospodaření není tak hrozný, protože kdyby bylo tak hrozný, no tak nám zhoršují ten rating a zdražují nám půjčky a tak. A ono se nic neděje. My bubnujeme na poplach úplně z jiných důvodů. Protože tato pětikoaliční vláda vyhrála volby na tom, že postavila informaci o veřejných financích na lži. V tehdy šestá nejméně zadlužená země Evropské unie, nejsme tuším devátá, tak tehdy šestá, tak oni tvrdili, že prostě tady hrozí rozvrat veřejných financí, že se blížíme cestě Řecka. Na tom vyhráli volby a ono to tak pravda nebyla. Když se podíváte, co naslibovali a dneska, jaký je jejich plán konsolidace veřejných financí, rozdíl mezi rokem 23 a 24 je 43 miliard ve schodku, což je zhruba tempo, které se doporučovala naše vláda, které jsem doporučovala já, jenom, a to nám vadí, oni toho dosahují zvyšováním daní, případně zpomalováním růstu důchodu, čili asociálními kroky. A to nám vadí. Kde jsou ty úspory na výdajové straně? Prostě nejsou žádné. Výdaje vzrostly o 25%. Tak obecně je pravda, že lidé chtějí slyšet jako příznivé zprávy a chtějí, aby hospodaření státu bylo v pořádku. Takže je to velký politikum. Jo? O hospodaření státu a státní finance se vždycky vede předvolební boj. A pokud se z finance státu řítí jako do průšvihu, do jako trvalého deficitu, tak lidé to nechtějí. Máte pravdu v tom, že to bylo za vás. Stávající koalice na tom vyhrála volby, ale nic moc se jako neděje. Jo, je pravda, že to snižování nějaké je, ale zvyšují se daně a teď se tam dělají takový ty kličky, že ty dotace na ty obnovitelné zdroje se vyndají ze státního rozpočtu a přenesou přímo na lidi. Poplatky. Ale otázka je, jestli se to dá dělat jinak. Jo. Víte, my jsme měli takovou konferenci Hnutí ANO, je to zhruba týden a já jsem tam připravila, nebo v rámci naší stínové vlády jsem to i prosadila, takových 5 bodů, které by měly posunout naši ekonomiku a naše hospodaření dál a ty my dneska nevidíme. Tak zaprvé, konec s šedou ekonomikou. Tady, když se podíváte, tak mezi léty 2014 až 2021, a to jsou prosím čísla Evropské komise, teď čerstvá asi 14 dní, se vlastně podíl šedé ekonomiky snížil ze 17,7% na 7,1%. Každý 1% bod je 10 miliard. Takže my dneska zaostáváme v šedé ekonomice. Proč nemáme? My chceme, náš cíl je mít 2,8, jako má Německo, jako má Rakousko. Jsou daňový úniky. Když se na to nebo podíváte, zboží bez faktury, když se podíváte na výběr DPH, já sleduji každý měsíc a komentuji pro média pokladní plnění, tak tam už dneska proti plánu zaostáváme zhruba jenom na DPH o 35 miliard. Takže prostě to je to, co na co
rezignovala si, že tato vláda? EET a tyhle ty opatření tím, že byly opuštěny, tak vedly k tomu, že se to jako rozvolnilo a finanční úřady jsou jako tolerantnější a ty firmy a ty různí podnikatele si našli jako skulinky, jak prodávat za hotový. Hele, já nevím, to jsou vaše tvrzení, které tady říkáte, ale já na to jako nemám úplně důkaz, že to tak je. Bez sporu nejde jenom o EET. EET byl unikátně digitální projekt, EET nakonec získal i podporu podnikatelů a já použiju čísla. Nedávno, není to tak dlouho, co dala rozhovor generální ředitelka finanční správy Hornochová, která kdysi byla náměstkyní, když se rozjížilo EET, ona potvrdila ta moje čísla, že prostě skutečně stát přichází zhruba o 22 miliard a velmi zajímavé, no tak je to, víte, jak se říká, ryba smrdí od hlavy. Jo. To znamená, jestliže ministrem je někdo, kdo na to rezignoval a kdo jim prostě vysílá signály, což je moderní slovo této vlády, že prostě mají zhodit takzvaně lidově řečeno řemeníci, taky se dělají. A ještě jedno zajímavé číslo. Mě překvapilo, v neděli v jednom diskuzním pořadu vystupoval dnes v podstatě asi nejcitovanější český ekonom, pan Havránek, a ten odhadl dopady na HDP z hlediska zrušení EET. A to je nezávislý ekonom, ten prostě si říká, co on prostě jak si chce. Tak on dopady HDP, já to řeknu, v nominální částce odhadl zhruba na 30 miliard, takže ještě vyšší číslo, než které říkám já. Je to vaše téma. A není to jenom EET, jsou to přeshraniční nákupy, když se podívejte na kartové operace, kolik lidí utratí vlastně v Polsku, v Německu, v Rakousku, protože je tam levněji. Teď bylo oslavné video pana premiéra Fialy, jak byl nakupovat. Víte, co mě více trápí? V Německu. Ono ozdravovat veřejný rozpočet je fajn, akorát když vedle toho neběží ekonomika a tím pádem výběr daní, jo, tak je to vlastně k ničemu, protože de facto ten deficit, když se nebudou vybírat daně, když ekonomika nebude mít výkon a nebude z čeho vybírat daně, no tak samozřejmě ta ekonomika se bude, nebo ten státní rozpočet se prostě bude zhoršovat. A je pravda, že třetí kvartál po sobě česká ekonomika klesá, což je jako oproti začátku roku, kdy se v březnu, v dubnu očekávalo, že teď dojde už ke konci roku jako poměrně výraznému růstu, že prostě to nabere tu sinusoidu vzhůru a k těm volbám pravděpodobně by to mělo kulminovat, tak se to jako nestalo. Ekonomika klesá. K tomu jsou různé jako neúspěchy, typu tady Gigafactory, na který jsme se, myslím, že už vy jste začali s přípravou toho areálu v Líních u Plzně a kontaktovali jste Volkswagen nebo ministerstvo asi průmyslu nebo úřad vlády byl v kontaktu s tím Volkswagenem, tak to nakonec nedopadlo. Takže k tomu, k té ekonomice. Daně jsou fajn, státní rozpočet je fajn, ale utrácí daně, které dává průmysl. Klesá. Máte naprostou pravdu, takže já bych řekla to další K je konsolidace ekonomického růstu. No. Nám růst klesá a jenom odhad toho daňového balíčku 1, to znamená to zvýšení daní, tak je odhad ministerstva financí, že pokles bude dalších 0,3%. ČNB dokonce minulý týden řeklo až 0,7. A to vůbec v té predikci není započítáno to, že daňový balíček 2, to znamená přesun energií minimálně ve výši 51,5 miliardy do kapes lidí a firem. A já bych ještě... něco vláda dělat, jo? Víte, dlouhodobě ano, že vytvoří podmínky pro, já nevím, technologicky náročnější výroby a inovativnější výroby a podobně, ale krátkodobě ta ekonomika si žije svým životem. Konsolidace, dobře, ale nebudeme jí dávat takové rány, jako je zvyšování daní. Podpoříme ten ekonomický růst, bojujeme s šedou ekonomikou, vybíráme a já ještě zůstanu u té konsolidace ekonomického růstu. Premiér Fiala slibuje, že do konce volebního období budeme patřit mezi top 10 nejúspěšnějších zemí. Proč to slibuje? Jak to chce dosáhnout? No to zaměřme se ptám, co s tím vláda může dělat? Zaměřme se na oblasti, kde jsme výborní. My jsme výborní v třídění odpadu, třeba dám příklad. Tak se zaměřme na cirkulární ekonomiku. My jsme výborní v cestovním ruchu. Patříme vlastně mezi nejúspěšnější země. Byli jsme výborní v boji s daňovými úniky, tak v tom prostě pokračujeme. Čili to jsou věci, 3 body a na ty se zaměřme a prostě tu ekonomiku a na samozřejmě investice. Nesmíme investice naopak jakoby zaškrcovat, my musíme investovat, zejména do dopravní infrastruktury. Do dopravní infrastruktury samozřejmě ta stavební výroba pak nese další... Ano, další multiplikační efekty. Multiplikační efekty nebo prostě další přidané hodnoty. Ano. Ale zatím
nějaká velká vize tady vidět není. Jo? Ne. Na mě to působí, že vláda se to teď už snaží jako dožít do těch voleb. Ono jsou to 2 roky, upřímně řečeno, a snaží se to nějakým způsobem dožít. Ono už jako velká stavba už se nepřipraví. Jo? To zatím velké budou investice, hospodářská politika státu. Za nás. Hospodářská politika státu už se jako asi pravděpodobně nestačí připravit. Ono to vyžaduje nějakou dobu a připomínky ministerstev. Takže vize tam jako úplně není. A není ani komunikace s opozicí, aby to pokračovalo. No, protože může tady vládnout vláda třeba i složená z dnešní opozice a mělo by tyto věci zásadně měly pokračovat. Vy tu vizi máte? Jo, ono by to chtělo pojmenovat vizi státu, jo. Hospodářský politiky státu. Ano, co tady jako chceme? Jo? Ono je jako fajn kritizovat to, co tady nechceme, že tady nechceme takový ty montážní linky nebo takový ty prostě výroby, jak se tomu říká, prostě montáže nebo ty kompletování věcí, že se do nějakého ocelového plechu dělá díra, to se vodí zpátky rozumím, do Rakouska. Rozumím. To tady jako nechceme, akorát jsme si tady neřekli, co tady jako chceme. A ještě jedna poznámka, jo. Na mě působí, že se sem lákají pořád jako energeticky náročné výroby, což je jako pozůstatek dřívějších let, kdy jsme měli levnou energii v konkurenci se západními státy. Levnou pracovní sílu. Což v určité době samozřejmě byla naše výhoda, takže se lákali v podstatě investice jakékoliv. No, kdokoliv tady cokoliv chtěl postavit, tak jsme měli otevřenou náruč. Byť to bylo za nízké mzdy, byť to bylo energetické náročné, to nevadí. My teď máme jedny z nejdražších energií v Evropě. Bohužel. Přestože velmi levně vyrábíme. Přestože je velmi levně vyrábíme, to máte pravdu. Akorát současně zapomenout, že sem holt nemůžeme lákat energeticky náročné výroby, protože sem nikdo nepůjde, protože máme příliš drahou energii, nesmysl. Akorát tady nebylo to B, koho sem teda lákáme. A vy byste lákali koho? My jsme měli inovační strategii. Byla to vynikající strategie, která se připravila za naší vlády. Otcem toho projektu byl tehdy Karel Havlíček a my jsme podle ní postupovali. Samozřejmě tam počítali jsme s dopravní infrastrukturou, ale s významnými stavbami. Počítali jsme s pokračováním jakési energetické vize. Počítali jsme s digitálními technologiemi, s umělou inteligencí. To jsou všechno věci, které jsme my měli a mělo se v tom pokračovat. Ta vize byla takhle premiérem Fialou ve Strakovce hozena do nějakého posledního šuplíku, jestli ne do skartovačky. A my jsme dnes připravili jako naše stínová vláda svůj program, kde ty vize máme z pohledu všech jednotlivých rezortů a samozřejmě pořád na nich chceme pracovat. Ale to Petr Fiala říká taky, akorát ono se nic neděje. Ono něco říct nebo napsat do programu je fajn, ale je potřeba to zrealizovat. Musíte to zrealizovat, musíte prostě řídit rezorty, musíte k něčemu směřovat. A já s vámi naprosto souhlasím. Podívejte se, kdo dneska vydělává. Dneska vydělávají energetické firmy. Windfalltech se vůbec nepovedla. To znamená, nepodařilo se je prostě zdanit způsobem, jakým prostě by se to mělo udělat. A zaplatí to teď lidi, střední třída? Můžu říct jednu smělou myšlenku. To Windfalltech, to, že se to neuplatnilo na rok 2022, jo. Já považuji za jednu největších lobbystických akcí, která se tady jako udělala, protože v tom roce 2022 ty energetický miliardáři vydělali 100 miliardy korun. A zastropovat to tam měli. My jsme to v roce únoru 22 řekli, zastropovat. A ono se to udělalo ke konci roku a ta windfall tax se až od roku 2023. A banky se tomu vysmály. Banky úplně se tomu vysmály a energetičtí miliardáři už prostě ty zisky z toho roku 2022 mají. Mimochodem, to teď občané. Ty energetičtí miliardáři jako masivně investují mimo území České republiky. To jsem si říkal, že je vtipný, že tady se vydělali 100 miliardy a pak se investuje v Americe, ve Francii, v Anglii, v Itálii. Banky vydělaly meziročně navíc asi 32 miliard a samozřejmě dividendy otečou kam? Otečou prostě do zahraničí, do matkám. Což je samozřejmě podle zákona, to já neříkám, že je protiprávní, ale prostě je to tak. Ty peníze nezůstanou tady, aby se reinvestovaly. Tak pojďme na chvilku odskočit od politiky, do politiky navrhuju. Ano. Já sleduju ty průzkumy veřejného mínění. Jo. A je to v podstatě nuda. Hnutí ANO v každém průzkumu má 33%, 34%, někdy 35%, někdy 32,6%. Jste jednoznačně lídr. Zhruba dvojnásobně, než je ODS. To je prostě fakt. Mě už tohle moc nebaví. Mě tam začala bavit jiná věc. Jo. Všimáte si, že komunisti se zase blíží 5%? Ve většině těch průzkumů. Já jsem je považoval po těchto volbách definitivně za vyřešenou kapitolu.
protože oni se pohybovali okolo 2% a zdálo se, že jejich voličské jádro postupem jakoby doby vlastně se zmenšilo díky tomu, že staří lidé umírají a noví mladí lidé o komunisty nejeví zájem. Ale teď v několika průzkumech po sobě se blížili 5%, sociální demokrati taky, tak jsem si říkal, no, když pro vás je SPD tak obtížně přijatelný, tak možná se stane varianta, že budete vládnout zase ze sociální demokraty za podpory komunistů, no. Víte co, já ty průzkumy, já si vážím podpory, přece jenom je to nějaká stabilní podpora, nesmírně si ji vážím, ale pořád jsou to průzkumy. Já nikdy to nějak nekomentuju, nikdy si to nedávám na sociální sítě, nikdy se tím nechlubím. Já říkám tím průzkumem pravým, budou až volby a ty jsou za 2 roky, i když první volby už jsou teď v červnu příštího roku a ty bychom chtěli také vyhrát, pak bychom rádi vyhráli krajské volby a doufáme, že vyhráme ty parlamentní. A já si myslím, že teď v tuto chvíli uvažovat o nějakých koalicích je fakt předběžné. Ono to může, on ty karty mohou voliči rozdat různě. Je vidět, že lidi začínáme naštvaný, protože těm komunistům stoupá podpora sociálních demokratů taky. To jsou takové strany, sociální demokraty a komunisti jsou takové strany, kdy ty lidi asi moc nečtou program, ale mají v sobě v DNA, že se berou za pracující nebo za ty, kterým se prostě nedaří, tak řeknou, že budou volit komunisty. To je tou značkou, jo. Náš cíl je ten, a teď jsme byli na velkém výjezdu Moravskoslezském kraji, obrovskou podporu jsme tam cítili a lidi se nás ptali, jak vám můžeme pomoct se zbavit této vlády. A my říkáme, pojďte k volbám. A ty první jsou v červnu příštího roku. A náš cíl v parlamentních volbách je ten, že vlády se vyměňují ve volbách, to je prostě holý fakt, tak náš cíl je, abychom ty volby vyhráli tak, aby bez nás nešla sestavit žádná vláda. A pak předpokládám, že si budeme vybírat podle toho, kdo bude se blížit k nám nejvíc programem. Zatím to tak vypadá podle těch průzkumů, no tak samozřejmě do voleb je ještě daleko. No daleko, 2 roky. Víte, to vaši strategové už musí jako marketingové oddělení, nebo koho tam máte politické grémium, možná nebo nějaký poradce, kteří se zabývají, nebo sociologi, kteří zkoumají nálady obyvatelstva, už musí začít jako vymýšlet. Jo? Teď už to není zas tak daleko. Co máte v plánu teď na ty evropské volby jako hlavní heslo? Jako Andrej Babiše bílý košily, ano, bude líp, nebo co to máte? To heslo se teprve tvoří, nemáme, musíme to prostě na předsednictvu probrat, máme samozřejmě celou řadu nápadů, musíme taky schválit kandidátku, zatím předsednictvo se dohodlo, že by měla podporu naši, ale musí to samozřejmě projít všemi těmi krajskými organizacemi a pak nakonec schválit na sněmu, že by naši podporu měla Klára Dostálová, mou podporu má teda obrovskou. No ono se vám ten štáb nebo ty vaši europoslanci nebo klub europoslanců nebo jak to říct, jako tak trochu porozpadal, že jo, paní Maxová, paní Charanzová, další. Paní Maxová odešla hned, pokud si vzpomínám, ona tam prostě přišla, okamžitě od nás odešla, takže to je podle mě už naprosto jako starý příběh, který dávno vyšuměl a paní Charanzová, tam je to jednoduché, ona dostala žádnou podporu, neměla žádnou podporu žádné krajské organizace, tak aby byla nominována. No proč, jako znelíbila se šéfovi? Nevím, ne, vůbec. Já, on do toho nevstupoval v té fázi, prostě nezískala podporu, ona nekomunikovala s těmi organizacemi, ono to těžké, ono prostě nemůžete přijít jednou za 4 roky a říct si o podporu. To prostě nejde, já tam chci být znova. Musíte s těmi lidmi mluvit a být v tom regionu a také prostě něco, aby oni měli pocit, že prostě něco, že jste s nimi v nějakém kontaktu. Takhle. Oni ty evropské volby nebudou o těch evropských tématech. Jo. Z tohohle celkem chápu, že Klára Dostálová se dostala pod palbu kritiky, že neumí pořádně anglicky, ale... Ne, Klára mluví dobře anglicky. No to jsem někde čet teďkon, že, ne, to teda... že má podprůměrnou angličtinu, ale já nevím, já jsem s ní anglicky nemluvil. Já říkám, to nevadí. Já jsem myslíš, několikrát tam má angličtinu dobrou. To je jedno, jo, protože ty volby nejsou o evropských tématech. Jo. To je vždycky referendum o vnitrostátní politice. Ty lidi, kteří tam jdou volit, samozřejmě vědí, že těma evropskýma volbama vnitrostátní politiku nezmění, ale dávají jako signál. Jo? To bude samozřejmě referendum o vládě Petra Fialy a zkouška toho, jak silní jste. Jo? A bez ohledu na to, co Klára Dostálová bude říkat o tom, co by Brusel měl dělat nebo neměl dělat, bude o Andreji Babišovi. Klára je, samozřejmě je to o celém hnutí, ale my podpoříme. Klára je za mě jeden z nejlépe lidí, z nejlépe rozumějících fondům evropským a vůbec tomu fungování. Já jsem byla teď, jsem vyvolala
vyvolala jako jednání na rozpočtovém výboru, kde se konfrontovali plnění evropských peněz, kde jsou obrovské nedostatky s ministrem Bartošem, a já jsem prostě skutečně nechápala, kdo je minister, protože bylo evidentní, že Klára ho tam přesahuje o dvě koňské délky. Ale k vaší otázce, my musíme přesvědčit zejména naše voliče, to naše voličské jádro, které dlouhodobě příliš nechodí k evropským volbám, protože je považuje za zbytečné, že to není zbytečné, že tam musíme dostat normální lidi, kteří nebudou vymýšlet ty blbosti, které teď z Evropského parlamentu padaly v poslední době. Zateplování domků z 80. let, zákaz aut se spalovacími motory, emise, promiňte mi ten výraz, na prdění krav, že to tady použijí takto v televizi, ale takto se to vyloženě projednávalo. To jsou přece blbosti. A vy s tím jako nesouhlasíte s tím Green Dealem, jo? Jako respektive, já si pamatuju, s velkými částmi. Já si pamatuju už za tu dobu spoustu různých jako dokumentů a vizí Evropské unie. Já si pamatuju, že v roce 2006 byla Lisabonská smlouva, pak v roce 2010 bylo něco dalšího. Ten poslední je Green Deal, vždycky to dávalo nějakou jako vizi. Ten poslední je Green Deal, což je snížení emisí uhlíku, prostě nic jiného v zásadě to neříká, a dopady, nebo prostě respektování ty klimatické změny a dopady na ten průmysl. Já k tomu mám takovou věc nebo takovou poznámku, že málo kdo ví, co to ten Green Deal je. Ono to tak špatné není, akorát třeba v automobilovém průmyslu je problém v tom, že my tedy opouštíme spalovací motory, ale evropské automobilky to vůbec nezachytily, včetně Škodovky. Takže vyklízíme prostor Číňanům a teda Tesle americké, které teď začínají ovládat ten trh s elektromobilama. Říkám si, že to je jako moudrý. Jo. On ten Green Deal je jakýsi rámec. No. Jo, jakýsi rámec, ta myšlenka prvotní není špatná. Protože já proti němu v zásadě nic nemám. Ne, ale pak se to rozpadá na různá opatření, která jsou nesmyslná, která poškodí naši ekonomiku v nějakém krátkodobém hledisku. Prostě není to možné stanovit, že v roce 2030 skončí třeba automobily ze spalovacího motoru. Kdo na to bude Evropská mít? Unie nebo Evropská komise, Evropský parlament nikdy nepopřou ten předchozí dokument, že je špatný. Jo, nikdo neřekl, že Lisabonská smlouva z roku 2006 byla špatná. On je vždycky potichu nahrazen nějakým novým dokumentem. A nebo je novelizována, doplňována. Takže tak myslíte si, že ono se jako potichu, když vy budete tlačit, další státy a strany budou tlačit proti těm jako konkrétním opatřením z toho Green Dealu, že to potichu bude nahrazeno nějakým novým, jo? Že to bude pražská dohoda? Bezesporu, protože tam rozdají se jinak politické karty, prostě budou tam jiní lidé. Já věřím, že tam nebude už tolik těch zelených fanatiků. Že jako teď po eurovolbách čekáte, že třeba do roka, do dvou se udělá jako novej dokument, který tak potichoučku nahradí ten Green Deal. Ano, a který bude o zdravém selském rozumu. To čekáme. A proto my tam chceme mít Kláru Dostálovou, chceme tam i tyto normální lidi, kteří budou bojovat za zájmy České republiky a za zájmy našich občanů. A budete pokračovat tady u nás doma v tom jako tlaku na vládu? Ono je to takový trochu bezzubý, jo, protože vláda s váma moc nemluví, co jsem pochopil. Mm-hmm. Ani ta penzijní reforma, o které se mluvilo, že byste měli jako všichni se domluvit, tak se nějak moc, jako jsem pochopil, nediskutuje s vámi, že jsou to jenom takové úpravy těch parametrů a nic moc se neděje. V ostatních věcech s váma moc nemluví. Oni jsou si samozřejmě vědomi, ta vládní koalice, že mají 108, která je prostě jako pevná, která vás nakonec jako převálcuje. Takže vy jdete takovou tou formou, že vyvoláváte hlasování o nedůvěře vládě, využíváte teda prostor v tom parlamentu, využíváte prostor v médiích, ale je to takový jako bezzubí. Já vím, pane Soukupe, ale kdybychom měli se na to dívat tak, že vlastně oni mají 108, tak bychom to tam mohli odsedět ty 4 roky, ať si dělají, co chtějí, a to my rozhodně nebudeme, protože ty kroky, které dělají, jsou v rozporu s tím, co slíbili. Slíbili, že nezvednou daně, slíbili, že nespomalí valorizaci důchodu, slíbili, že nezvednou věk odchodu do důchodu. To jsou všechno dohledatelné ve veřejných zdrojích, je to v jejím programovém prohlášení vlády. Takže my budeme prostě křičet, my jsme silná opozice, máme 71 poslanců. Mnohdy se k nám připojí SPD, protože celá řada těch věcí vlastně je taky zajímá, takže oni mají 20 a to už je silná opozice. A ono se svým způsobem stalo i to, že stačilo pár těch nocí a začali trošku z začátku, když s námi vůbec nemluvili, začali trošku mluvit a zjistili, jako, že musí s námi se bavit, myslíte, aby že aspoň nebaví něco tam nocovat, jo, rozhodně, v tom parlamentu. Rozhodně, tak oni si vymysleli noce, mysleli si, že vytrestají nás, ale nás nevytrestají. My jsme si prostě pořídili spacáky a my
jsme na to připraveni. Tenhle ale vadí nám to kvůli zaměstnancům, že se porušuje zákoník práce. Ono se říkalo, tahle země není pro starý, jo, ale tenhle parlament není pro starý, protože si budete pokračovat, anebo nemocný, nebo unavený, jo, protože, anebo pro ženy s malýma dětma, protože si budete pokračovat v nočních jednáních, tak starší ale poslanci. Ale my to nechceme. Poslanci budou unavení a matky od malých dětí budou říkat, pojďte. A jsou samozřejmě unavení, ale my to nechceme. Oni prostě si myslí, že nás tím vytrestají, takže to je samozřejmě jakési tam dohadování. Ale víte co, já už bych se toho až tak nebála, protože oni zvedli daně, zpomalili důchody a pomalu to tam přetrpí v té Strakovce ještě ty dva roky a skončí. Tak je pravda, že jako ty vládě se vyčítá, že neumí komunikovat. Já vždycky říkám, no neumím komunikovat. Musím něco mít, abych to mohl komunikovat a pak to můžu jako komunikovat blbě nebo špatně. Ono je pravda, že ty komunikace moc není, protože není moc o čem. Není moc o čem a prostě je to pravda. Já jsem byla nedávno překvapená, že byla nějaká televize, dělala průzkum mezi občany, jestli rozumí tomu daňovému balíčku jedna, tomu zvyšování daní. No. Většina občanů vůbec nevěděla, o čem to je. Takže já jsem teď začala točit takové edukativní video. Prostě čeho se to bude týkat? No, jiná věc je, že podle mýho názoru určitý zvýšení daní, pokud chcete zachovat ten stávající rozsah služeb státu, tak je jako nutný, jo? Protože já zase si nemyslím, že daňovými úsporami nebo lepším výběrem DPH nebo daňovými úsporami, jako lepšími kontrolami daňových nákladů firem a tak dále a lepším výběrem DPH se to dá jako dohnat. Jo? Dá. Já neříkám, aby se zvedaly daně ze závislosti, třeba spotřební, aby se zvedaly daně z hazardu, aby se důsledně rušily daňové výjimky, ale ne ty sociální, ať prostě ty prolobované, ty lobbystické výjimky, tam jich ještě hromada. Ale pořád říkám, že se to dá tím výběrem, protože se podíváte na zprávu NKÚ, na názor pana Havránka, nakonec to potvrdila i generální ředitelka finanční správy, tam jsou desítky miliard, na které tato vláda rezignuje. Pod abstraktních témat pojďme k těm cenám. Jo. Jste tady říkala, že Petr Fiala vyrazil do Německa, myslím, do Walsasenu, a tam udělal nějaký nákup, nevím, kdo mu ho připravil, deseti nebo kolika položek, včetně teda Nutelly, což vyvolalo na sociálních sítích jako velkou, protože jako kupovat italskou Nutellu v Německu a to je italský výrobek, který se prodává v Německu i v Česku, bylo trochu komický, ale vy jste dělali úplně to samý, jo? Vy máte nějaký think tank, tuším, který měl spotřební koš jako v Česku, na Slovensku, v Polsku a v Německu a dospěli jste k plus minus tomu samému, co dospěl Petr Fiala, že všude je levněji. V Polsku jste vy vypočítali zhruba o třetinu, měli jste tam nějakých, já nevím, myslím, 19 položek. Co a teď myslíte ta dvojí kvalita potravin před minulým evropským volbami? To bylo teď, kdy vy, hnutí ANO, váš think tank, dal dohromady 19 položek běžného nákupu, kupovali v Praze, kupovali ve Varšavě, v Bratislavě a v Německu. A zjistili skutečně to, že v Německu je to plus minus stejné, mírně levnější. V Polsku ty potraviny nebo ten základní nákup byl zhruba o třetinu levnější, což je opravdu jako hodně. A to jste vysjistili vy, jo? To bylo hnutí ANO. Jo. Na Slovensku to bylo zhruba o 12% levnější. A mě by zajímalo, opravdu, proč je to v tom Polsku o tolik levnější? A to se netýká jenom potravin, to se týká i třeba stavební materiálu, kam lidi jezdí. A máte pravdu, že pro českou ekonomiku už nejenom tu příhraniční to význam má, protože ty lidé tam prostě odváží stovky to milionů. To jsou už prostě miliardy, možná už i desítky, které se zaplatí v jiné zemi. A ten DPH, DPH se platí polskému státu. Že 30 miliard jsem napočítala oproti plánu, že proč to tak je? Se zpožďuje výběr. Je to tím, že máme malou konkurenci, malou obchodu třeba v potravinářství nebo těch řetězců, což může být jeden motiv. Je to proto, že Poláci prostě mají nulovou DPH na potraviny a sníženou sazbu třeba na ty stavební materiály. Je to proto, že umí lépe čerpat třeba evropské dotace zemědělské, že to mají promyšlenější, protože upřímně takový ty řeči, že jich je víc, že jich je 40 milionů, to znamená, můžou si ty řetězce dovolit nižší ceny, to mi prostě k tomu nesedí. Je to od všeho něco.
co jste teď jmenoval, ty příklady, jak je to od všeho něco. Samozřejmě je to hlavně o tom, že ty země se starají o své občany a starají se o ekonomiku a starají se, aby jim prostě pomohli. To znamená samozřejmě, že tam hraje roli i to, že ten trh je třeba větší. To znamená, že si ty řetězce nedovolí to, co si dovolí u nás. To je prostě bezesporu. Já jsem teď strašně zvědavá, jak sníží ty ceny, když se snižuje DPH, nechají si to v marších. Za to bych vsadila normálně i svoje boty. Samozřejmě i hraje tam roli i to, že tam se neutrhly tak ceny energií. To znamená, neudělala, ty vlády nedovolily to, co se stalo u nás. To, co jste vyříkal, rok 22, že nechali vyšumět, že to nezastropovali, že ho nezdanili zpětně. To jsou všechno ty kroky, to se propsalo do těch cen. A pak další kroky. Polsko udělalo vlastně změnu v DPH. Všechny ty země, které jste jmenoval, mají mnohem nižší DPH na potravy, než máme my. Německo má 5%. Já vím, a ale samozřejmě ten rozdíl to, všechno, to neospravedlňuje. Jo. Je to všechno, je o tom balíku všech těch opatření. A teď si vemte, že do toho všeho, do tohoto zjištění, co nám premiér Fiala chtěl říct tím, co my dávno víme. My víme, že ty ceny jsou rozlišné. On dokonce pak špekuloval nad tím, že ta Nutella je možná větší, než teda prostě u nás a tak dále. To nevím, to už nedokážu teď tuto chvíli posoudit, neviděla jsem to přesně. Takže a teď si vemte, že do toho všeho se budou zvyšovat daně. No kam to povede? Zvýší se daně, zvedne se DPH, zvedne se nemocenská a my máme největší propad reálných mest. Ten není takový v Německu ani v Polsku. Máme propad, jako ale nás, zatím se nic neděje. Jo. Já vím, dopadne, že tyhle to příští rok. Opoziční jako bubnování na poplach. Já za ty roky v té politice už jsem k tomu takový klidnej, protože každá opozice pořád bubnuje na poplach. Já ano. Si to 30 let se bubnuje na poplach a plus minus to jde pořád dobře. Teď máte pravdu, že od dob covidu jsou první roky po mnoha letech, kdy se nám daří prostě hůře. My jsme si navykli. Nevrátili jsme se na tu předcovidovou úroveň, jsme si navykli, jako většina zemí že Evropy. Každý rok je prostě lépe a lépe ano. A najednou buch a od toho roku, dejme tomu 2021, nám prostě lépe není. Jo. Otázka je, jestli je to nutné, aby každý rok nám bylo lépe a lépe. A tu mám jednu poznámku. Víte, kromě toho, že je deficit státních financí, kromě toho, že můžeme vidět poměrně vysokou inflaci, když to třeba srovnám s rokem 2021, tak ty ceny opravdu jsou někde jinde, tak se vlastně nic neděje. Žádný sociální bouře vidět nejsou. Míra nezaměstnanosti nestoupá. Nebubnujete na poplach trochu předčasně? Míra nezaměstnanosti nestoupá hlavně proto, že jsme za covidu udělali velmi účinná opatření, kde jsme tu nezaměstnanost nebo zaměstnanost vlastně udrželi. To je ten základní důvod. Nevrátili jsme se na předcovidovou úroveň a ještě malou poznámku, vy jste určitě pamatujete taky, protože jak říkáte, jste pamětník. Máme tady srovnání s krizí 8 a 9, oba dva to pamatujeme, kdy se udělali téměř stejné kroky jako dnes. A to znamená, omezily se investice, zvedly se daně, zpomalil se růst důchodu brutálním způsobem. A kam to vedlo? V roce 11-12, kdy všechny okolní země už se nadechovaly a už ekonomicky rostly, tak my jsme se dostali do další mělčí recese. To znamená, to je úplně stejný recept, který tehdy nám naordinovala vláda ODS. Akorát je pravda, že ty státní finance se tehdy daly do pořádku. Jo, na druhou stranu. Ano, protože seděl tam Miroslav Kalousek na místě ministra financí, byl poměrně brutální vůči ministerstvům, prostě nařídil třeba 10% škrt prostě všech výdajů. To jsme dělali i za covidu. A dělejte si to, jak chcete, jestli si vypnete elektriku nebo propustíte nějaký zaměstnance, to je na vás a ono se mu to jako povedlo. Pořád zůstalo v deficitu poměrně velkém a já si troufnu říct, že pomohlo velice to, že jsme zavedli účinné nástroje, zejména kontrolní hlášení. To byla prostě absolutní pecka, to říkám otevřeně jako starý letitý daně a finančák. To vrátilo desítky, stovky miliard do státního rozpočtu a proto ten VAT gap, ta díra ve výběru DPH se vlastně snížila ze 17,7 na 7,1, což jsou čísla Evropské komise. Od roku 14 do roku 21, což jsme měli my jako hnutí ANO, ministerstvo financí. A ty majetkový přiznání, mě to mnohdy jako vrtá hlavou, jo? Protože tady v Praze, v těch luxusních čtvrtích, jako jsou Davice nebo tady Hodkovičky, anebo tady do určitý míry samozřejmě Barrandov, tak máte spoustu lidí, kteří jezdí velmi drahými auty, v Brně to máte stejný, mají krásné nemovitosti a netušíte, co dělají.
což je taky pro mě indikátor té šedé ekonomiky. Mluvilo se o těch majetkových přiznáních, že to, když někdo nedoloží ten rozdíl svého majetku ke svým příjmům, tak mu bude dodaněn a ono to jako vyhnilo. Jo. Většina těch nemovitostí jsou psaný na nějaký firmy, jejichž majetky se nedají dopátrat, můžou to být Rusové, můžou to být další lidi. Ono to tak jako vyhnilo a nic se neděje. Bohužel nenašla se na to nikdy shoda. Nikdy se nevyřešilo právně to, já jsem seděla v několika různých pracovních skupinách, které to řešily za různých vlád, ještě jsem nebyla ani v politice, nenašla se shoda na to, jak prostě, a nebyla hlavně politická vůle, jak vlastně vyřešit tu dobu předtím, to znamená před účinností zákona, to byl velký problém. Udělalo se x dílčích kroků. Udělalo se dílčí kroky, jako třeba když prodáte dům a máte nebo nemovitost a máte zisk nad 5 milionů, musíte podat přiznání, oznámit to finanční správě. Takových pár kroků snížili jsme časové testy třeba za naší vlády u těch prodejů a tak dále. Čili dílčí kroky tam pořád jsou. Je to tak, že v Německu, Švýcarsku, ale v dalších státech, ve Španělsku, prostě nemůžete koupit dům za 20-30 milionů korun, když jste je nezdanil, protože to si prostě nikdo nelajzne, protože ví, že ta finanční správa na něj skočí. V Česku se to podle mého názoru... Ale mohla by finanční správa taky, má už dneska nástroje. Má, ale nepoužívá je. No, když je bych chtěla použít, tak je použít. Otázka je, jaký teď byl vyslán signál, že jo, do finanční správy. Ale finanční správa by měla být nezávislá a pokud tyto věci indikuje, tak má nástroje, jak by potom mohla jít. Máme za sebou, a teď jste předsedkyně poslaneckého klubu, místopředsedkyně nejsilnější politické strany. Podle mého názoru do toho máte co mluvit. Do čeho? Máme za sebou, já nevím, řádově půl roku, něco přes půl roku výkonu funkce prezidenta republiky. A já se přiznám, že vlastně jsem trochu rozpačitý. Jo. Na jednu stranu je vidět určitá nejistota prezidenta Pavla v té vnitrostátní politice. Některé přešlapy... třeba s těmi ústavními soudci a podobně. Takový indikátor byl teď toho 28. října ten projev, který byl vlastně nikoho neurazil ani moc jako nepotěšil. Já jsem si vlastně říkal, jestli to není dobře. Jestli jsme si nezvykli příliš na to, že prezidenti jsou hrozně silné politické figury, vzešli z politických stran, byli předsedou vlády, byli to prostě politici kovaní. Tenhle ten prezident politikem není, i se tak podle toho chová. A říkal jsem si, jestli to vlastně není dobře. Tak ty jste mě zaskočil tímto otázkou. To bylo takový, znáte mě, to je můj komentář. Ne, zaskočil jste mi to otázkou, jestli to není dobře. Nad tím jsem se nikdy nezamýšlela, protože já jsem byla přesvědčena o tom, že to není dobře, právě po té zkušenosti těch silných prezidentů. Václav Klaus, kteří měli, Václav Havel, to byly prostě... To se osobnosti, každý samozřejmě jiný. A Miloš Zeman i Václav Klaus ještě dnes komentují situaci a prostě vždycky to zarezonuje tím veřejným prostorem a vždycky vás to donutí přemýšlet nad tím, jestli ano nebo ne. A tohle, víte, co mě nedávno řekla jedna paní tady z Prahy, to mě opravdu zaskočilo stejně jako teď ta vaše otázka. Ona mi říká, něco byla řeč o prezidentovi, ona mi říká, víte, já už jsem na něho vlastně zapomněla. No. Takže to trošku jakoby rezonuje s tím, co říkáte vy, že jsme na něho vlastně tak nějak trošku zapomněli. A teď je otázka, jestli je to dobře nebo není to dobře. No já bych si myslela, že asi není. No, že no, ne, kdyby měl by nějaké poselství, já neříkám, aby vstupal do politiky, to by tomu nepřísluší. Ale nějaké poselství třeba jsem v tom projevu očekávala, nenašla jsem to. Já taky. A pak právě jsem přemýšlel o tom, dobře, jsme parlamentní republika, suverénem je parlament a já tomu říkám, takovou jeho pákou je vláda. Jo, to prostě a vláda výkon, exekutivní, ale, ano. To je exekutivní orgán, ale ta vychází prostě jenom z vůle parlamentu a prezident se vlastně nikomu nezodpovídá, vůbec nikomu. Mm-hmm. Samozřejmě svým voličům, ale pokud se rozhodne příště nekandidovat, tak už je vlastně neodpovědný, ani trestně, ani nějak, ani politicky je neodpovědný, tak jestli to vlastně není v pořádku, jestli jsme si příliš nezvykli na toho Miloše Zemana, který každý týden prostě... Nebo Václava Klauze. Já vím, ale prostě ti lidé mnohdy, když ty pojistky zákonnosti, že my poprvé od revoluce tady máme situaci, kdy vládní garnitura ovládá všechno.
ovládá poslaneckou sněmovnu, senát, vládu a má i nakloněného blízko, prezidenta. Ano. Má blízko k prezidentovi, kterého má nakloněného. Nechci přímo říkat, že no, tak politicky má, ale, jsou si blízko, ale politicky ano. jsou si blízko. Takže ta je situace, kdy ti občané mohou být často frustrováni a my to na těch setkáních slyšíme a čteme to na těch sociálních sítích, kdo se jich vlastně zastane. A my prostě říkáme, my se vás zastaneme a my budeme za vás bojovat, ale prostě pak je tady prezident, který jakousi pojistkou zákonnosti a měl by občas prostě říct té vládě, pokud se jí to nelíbí, pokud se mu to nelíbí, vystřeba důchody, ale to bylo takové podivné, to bylo tak, podivné jako, neveto. Já si podivné to trošku, neveto. Jako no, to si jako já si to den ještě budu rozmýšlet ale od příště měsíce ano, to stejně jako bude a tak dále. On prezident Pavel říkal, když nastupoval do funkce, že se soustředí na to, aby mluvil se všemi jako klíčovými politickými hráči. Vydáte se s ním? Úplně opřímně jsme se s ním sešli třikrát. Dvakrát jsem tam byla já s Karlem Havlíčkem. To jsme tehdy debatovali vlastně na začátku o balíčku, o důchodech, o rozpočtu. Říkali, on se zajímal o naše stanovisko. A pak tuším, tam byl Andrej Babiš s Karlem Havlíčkem na nějaké zahraničně politické téma. Tehdy řešili. A to je, co já vím, tak to je všechno. Určitě vím o všem. Tak to není moc intenzivní. Já jsem na Pražský hrad za Milošem Zemanem jezdil každý týden, to bylo každý čtvrtek v 11 hodin jsme natáčeli, 11 hodin dopoledne jsme natáčeli pořad. Sledovala jsem pravidelně. A vím, že Miloš Zeman už potom moc pracovního programu neměl. Jo? Je pravda, že on jako určitě neseděl v kanceláři do 10 hodin. A jestli do 10 hodin do večera nebo tak, a jestli jako lidé mají představu, že prezident je strašně zaměstnaný, tak to záleží samozřejmě, kolik té práce si od toho úřadu veme, kolik si jako neveme. Miloš Zeman byl pověstný tím, že spoustu těch věcí nechal tím úřadem prostě projít a jenom to podepsal. A Václav Klaus zase ne. Moc se tím nezabýval. Co tím chci říct, jo, že setkávat se s hlavními opozičními lídry, jo, zejména u nejsilnější politické strany, bych očekával jako častěji. Tak nebudu to kritizovat ani hodnotit, je to na něm, je to prostě jeho vůle. On řekl, že je prezidentem všech na začátku, tak měl by přesvědčit národ, že je. Zatím všechny zákony de facto podepsal, zatím si nespomínám, že by něco občas kritizoval. Uvidíme teď, jak se postaví k daňovému balíčku. On ještě neprošel senátem, dneska o tom půjdu debatovat, ještě večer pozdě budu debatovat s naším senátorským klubem, takže to uvidíme, jak prostě zafungují ty pojistky zákonnosti. No. Já nechci prostě být úplně takovým prvoplánovým kritikem, jasně, ale na druhé straně zatím nevím, co mám od pana prezidenta čekat. Tak já mu do hlavy samozřejmě nevidím. Myslím si, že nikdo, je tam vidět teď jeho jako silný vliv jeho okolí, respektive té rodící se jako kanceláře prezidenta republiky. Tak uvidíme, jestli z toho bude další mocenské centrum, jako bylo za Miloše Zemana, nebo nebude. Paní doktorka, já vám každopádně moc děkuju za to, že jste přišla. Já děkuji moc za pozvání a přeji všem krásný večer.